Profesor doktor František Hájek, důkazy katinské, část druhá. Skutečnost, že nebyly nalezeny doklady s daty pozdějšími, nemohl být nejrozhodnější jednak proto, že nebyly všechny mrtvoly pitvány a jednak, že na velké řadě dopisů bylo datum nečitelné a jednak, že poští zajatci byli na jaře 1940 z Kozelska převezeni ke stavbě silnic západně od Smolenska, čímž nebyla pošta pravidelně dodávána. Na druhé straně zjistila Ruská komise při exumaci dalších celkem devíti dokladů u různých mrtvol nalezených, které měly dopisy od 12. září 1940 zdaty daty až do 20. června 1941, tedy data z doby, kdy polští důstojníci podle Němců byli již popraveni. Bod devátý. Známky rozkladu mrtvol. Dříve, než lze provést úsudek o tom, jak dlouho mohli býti podle známek rozkladu mrtvoli polských důstojníků ve společných hrobech, třeba zmíníti se krátce o rozkladných procesech a podmínkách, za nichž k ním dochází. V podstatě rozeznáváme dva rozkladné procesy. První proces je hniloba, neboli redukce, při níž dochází k tvorbě látek vodíkatých, jako metan, syrovodík, chlorovodík, amoniak a syrník amoní. Tyto látky jsou plyné a zapáchající a proto mrtvola, mrtvola natéká, bubří a zapáchá. Vodík, potřebný k tvorbě těchto látek, spíše se z tekutin tělesných a poněvadž těchto tekutin jest v těle nejvíce, začíná proces i hned po smrti. Dále béře se vodík z vlhkosti okolí, jak dokazují mrtvoly z vody vytažené, které jsou nabubřelé a rychle hníjí. V prvních dnech po smrti dosahuje proces vrcholu, načež po spotřebě vodíku ubývá a v několika měsících mizí, takže mrtvola oplaskne. Druhý proces je tlení, oxidace, to je tvorba sloučenin kyslíkatých, kyseliny uhličité, sírové, dusičné a fosforečné. Tento proces vzniká rovněž hned po smrti, ale postupuje velmi pomalu. Je zpočátku nepatrný a vrcholu nabude teprve po několika měsících. Tyto sloučeniny jsou tekuté a nezapáchají a proto mrtvola, jeli prvý proces nepatrného stupně, po několika měsících nepáchne, ale teče, rozplývá se. Potřebný kyslík k tomuto pochodu béře se z okolí mrtvoli a ze vzduchu půdového. Tam, kam má kyslík nejspíše přístup, to je na části těla šatstvem nekryté, to je zpravidla obličej a ruce, tam začne rozplývání nejdříve, protože za půl roku lze vidět, že oči, nos i rty jsou rozpadlé, dutiny očnicové i nosní zejí zuby jsou obnažené a také měkké části na rukou bývají rozpadlé a kosti uvolněné. Za rok proces přestupuje již na krk a hrudník. Měkké části na hrudníku mizí a žebra jsou obnažena. Podobně za rok bývá i kloub hlezený a kostěné části nohy uvolněny. Podmínky, aby tyto rozkladné procesy pokračovaly i v hrobech katinských, nebyly nepříznivé. Vlhkosti bylo dost, vždyť hrob číslo 5 zasahoval svým dnem do hladiny spodní vody, neboť v bezprostřední blízkosti hrobů byl močál a mimo to není katinská krajina suchá poušť. V zimě je kryta sněhem a v létě má dosti vodních srážek. Vzdušného kyslíku bylo tu poněkud méně než v obyčejných hrobech. Za normálních poměrů, když je mrtvola pohřbena v rakvi do hrobu, jest jednak vrak v rakvi a jednak pod rakví a v půdě hojně vzduchu, respektive kyslíku, kterým je pochod oxidační umožňován. V katinu, i když nešlo o rakve, a mrtvoly byly vrhány do jam bez jakéhokoliv pořádku, jedna přes druhou křížem krážem, bylo v šactu a v prostorách mezi jednotlivými mrtvolami značné množství vzduchu a mimo to písek, jimž byly mrtvoly zasypány, byl hrubě zrnitý, a obsahoval zajisté jednu třetinu vzduchu. Nešlo o jíl nebo jinou nepropustnou vrstvu a proto také nový vzdušný kyslík mohl k mrtvolám přicházet. Na největším počtu mrtvol chyběly měkké části jen na temenech, jinak všechny kryté i nekryté části těla byly zachovány. Klouby nebyly uvolněny, mrtvoli bylo možno zdvíhati, obrátiti, posaditi i botizouti, Aniž by se mrtvola rozpadávala. Z obrazu mrtvoli, kterou jsem sám pitval, může se každý přesvědčit, že je uchován i nos a části rtů, ruce, ba i prsty jsou zachovány, oči jsou sice zapadlé, ale nejsou rozrušené, a zuby nejsou obnaženy. I když připustíme, že pro menší množství vzdušného kyslíku byl proces oxidační v katinských mrtvolách zpomalen, přece nelze připustiti, že by byly leželi v hrobě tři roky. Stav mrtvol by poukazoval, že tam leželi několik měsíců a vzhledem k menšímu množství vzdušného kyslíku a zleněnému procesu oxidačnímu, že tam leželi na nejvýše 1,5 roku. Bývám volán na všechny pražské hřbitovy, když má být provedena exumace za účelem spopelněný mrtvoly nebo jejich pozůstatků, abych mrtvolu prohlédl a skutečně jsem viděl značné množství mrtvol ze všech pražských hřbitovů v různě dlouhé době po pohřbení a mám tedy velké zkušenosti. Nemohu však říci, že bych byl i po dvou letech našel někdy mrtvolu, v tom stavu, jako byli v Katinu. Stav mrtvol v Katinu poukazoval na to, že tam leželi na nejvýše 1,5 roku. Proti době tří roků mluví rozhodně adipocirování mrtvol v hrobě číslo 5. Adipocir je přeměna měkkých částí těla ve zvláštní šedě bílou mazlavou hmotu, značně páchnoucí, jednotvárnou, která na vzduchu zasíchá rovněž v bílou, avšak již nepáchnoucí, nápadně lehkou hmotu. Adipocir se vytváří ve vodě, do níž nemá přístup vzduch a vzniká asi za dva měsíce v podkožním vazivu, ve tvářích, později na zádech a končetinách. Do dvou let adipociruje celé podkožní vazivo a do tří let i vnitřní útrovy. V Katinském lese, v robě číslo 5, kam zasahovala spodní voda, vyplaveny mrtvoly na povrchu adipoci, adipocirované, sválstvo však nestratilo svou barvu a i vnitřní orgány nebyly adipocirované. Když připustíme, že za parných, letních, suchých dnů hladina spodní vody klesla a mrtvoly se po nějaký čas ve vodě nenalézali, proces adipocirování nepokračoval, je jisto, kdyby mrtvoli bývali v hrobě číslo 5-3 léta, že by byli museli být i vnitřní, vnitřní vaziva a tím spíše svalstvo přeměněny v adipocir. Rozsah adipociru rovněž svědčí, že mrtvoli leželi v hrobě asi jenom 1,5 roku. Bod desátý. Známky na šatstvu. Podle všeobecných zkušeností se látky bavlněné a lněné rozpadají asi za pět let, vlněné asi za deset let. U polských důstojníků byly uniformy úplně zachovány, nebyly ani spuchřelé, dali se z těla svléci, jejich knoflíky rozepnouti, kovové součásti, jako přesky na řemenech, háčky, cvočky v botech, byly sice slabě slabě zrezivělé, ale někdy zachovali i svůj lesk. Také tabák v cigaretových pouzdrech zachoval svou žlutou barvu. Cigaretové papírky byly sice zvlhlé, ale nerozmočené a neporušené. Nález na šastvu a na kovových součástech i cigaretách mluví rovněž proti tomu, že by mrtvoli byli bývali leželi v zemi tři léta. Jedenáctý vod. Nález na dopisech a novinách. Velmi těžko je připustit, že by dopisy a noviny, jež by ležely v zemi tři léta, kdy na ně působila voda a rozkladné produkty, byly tak uchovány a čitelné, jako skutečně byly. U nás bývá zvykem dávat i do rakví k mrtvolám obrázky svatých, které bývají, mývají z pravidla velmi dobrý papír. Ale přece jsem nikdy při exhumacích po třech letech žádných obrázků nikdy nenalezl. Noviny mají e, tenký papír, snadno se rozmáčející. Důstojníci je měli, jak jsem to viděl, zcela volně v kapsách, nikoli v nějakém pouzdře, a proto nelze uvěřit, ti, že by po třech letech byly tak uchovány a dokonce čitelny, jako skutečně byly nalezeny. Při procesu oxidačním působí na ně vytvořené kyseliny a rozruší je. Bod 12. Pokrustace na tkání mozkové. Profesor Orsoš z Budapešti upozorňoval na to, že v lepce jedné mrtvoly nalezl na povrchu mozkové kaše tvrdou, jakoby vápenatou, bezkrevnatou inkrustaci, která podle jeho zkušeností je pozorována teprve po třech letech pobytu mrtvoli v hrobě. Orsoš napsal v Orvoši Heyty Lab 1941 ča, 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 číslo 11 článek, že umrtvol, které ležely v zemi více než tři až čtyři léta, nalezl v zadní jámě lební a na obou kostep skalních změknutí, nahlodání, mění ba i úplný defekt kosti. Odvápněná týlní kost byla měkká jako kůrka chleba. Bylo to vždy v místech, kde se nalézala zhuštěná kaše mozková, ale nikoli v těsně pod ní, nejbrž v bezprostřední blízkosti, kde mohla být i kost bez styku se vzduchem. Na povrchu mozku v tomto místě se pak vytvořila výše uvedená uloženina. Zjev tento není nic zvláštního. Tvorbou kyselin při procesech rozkladných nastává jejich účinkem odvápňování kosti a leží mrtvola na znak, tedy vytvoření kyseliny, kys, vytvořené kyseliny nemohou odtékati a hromadí se v zadní jámě lebeční po stranách krysta o occipitalis interna mají tu, jsou-li více koncentrovány, větší možnost nejen odvápnit kost, ale i zbývající části a rodovati až k perforaci. Vyloužené minerální látky z kosti, vápenaté, hořečnaté i fosfáty, se pak usazují v přilehlé části kaše mozkové a když tekutina z kaše mozkové mizí, vrchní část její zasychá a tuhne. Tomu však nebývá až po třech letech, nýbrž někdy i mnohem dříve, neboť záleží na množství a koncentraci kyselin, které způsobují odvápnění a změknutí kostí a koncentrace ta je určitě různá. Profesor Orsoš prohlédl řadu lebek a jen v jedné nalezl podobné změny v nepatrném stupni, u jiných nikoliv. Kdyby v tom byla nějaká pravidelnost, pak by se ten nález musel vyskytnout i u většiny lebek, neboť mrtvoli byli v téže době pohřbeny. Bod 13. Nedostatek hmyzu a jeho bývojových stádií. Není bez významu, že ani v mrtvolách, ani v šatstvu nebo v hrobech nebyl nalezen vůbec žádný hmyz a jeho stádium vývojo, vývojové v hrobech nebyl nalezen vůbec žádný, jako vajíčka, larvy, kukly, ani vůbec nějaké zbytky po něm. Nedostatek vývojových stádií hmyzů vyskytuje se tehdy, když je mrtvola pohřbena v době, kdy hmyzu není, to je od pozdního podzimu do časného jara, a když uplynula poměrně krátká doba od pohřbení do exumace. Je známo, že i když se mrtvola pohřbívá dosti hluboko do země, přiláká zápach rozkládajícího se těla, který je v různé době různý, podle toho, jak rozklad pokročil, různé druhy mizu, jeho šlarvy se provrtávají půdou až k mrtvole. Němci tvrdí, že polští důstojníci byli pobyti na jaře 1940. Byla tu tedy do doby exumace tři letní období to je léto v roce 1940, 41 a 42. A za tu dobu by spíše mohl nějaký hmyz k mrtvole proniknouti než za jedno letní období 1942 a proto by se byly snad zbytky hmyzu určitě nalezly. Tato okolnost nemluví tedy také proto, že mrtvoly byly požbeny asi na podzim 1941. Jak z uvedených důvodů vyplývá, žádný z důkazů, které Němci vedli, není tak spolehlivý, aby obstál před kritikou, a ne, nedokazuje, že mleželi mrtvody v Katinském lese tři léta. Naopak všechny okolnosti poukazují na to, že tam leželi rok a maximálně jeden a půl roku. Kapitola třetí. Závěrem podotýkám že tuto práci jsem vydal z vlastní iniciativy, že jsem nedostal ani výzvu, ani rozkaz od nikoho, tedy ani od ruských, ani od českých úřadů. Zkráceně byla tato práce přednesena na schůzi Spolku českých lékařů dne 9. července 1945. Chtěl se ji přednést i hned, jakmile Spolek českých lékařů zahájí v osvobozené vlasti své pravidelné schůze, ale mé zatčení v tom zabránilo. Při výslechu mi byly dány hlavně tyto tři otázky. Za prvé, proč jsem jel do Katinu? Za druhé, jaké projevy jsem učinil na veřejnosti? Za třetí, proč jsem podepisoval Katinský protokol? Prvou otázku jsem zodpověděl v úvodu mé publikace. Ke druhé otázce uvádím, jaké projevy jsem učinil na veřejnosti? Otázka druhá. Projevy. Které jsem učinil na veřejnosti, neučinil jsem z vlastní vůle. Ještě než jsem do Katynu jel, věděl o mé cestě rozhlas a žádal mne, abych po návratu uspořádal pro širší obecenstvo přednášku. Když jsem se vrátil a úředně byl uveřejněn tehdejší katinský protokol, dostavili se ke mně redaktoři tehdejších denníků polední list a večerní české slovo pravili, že dostali pokyn, aby si u mne vyžádali rozhovor, že mé odpovědi budou uveřejněny ve všech denních listech. Zodpověděl jsem jim jejich otázky a řekl popravdě, co jsem v Katinu viděl a slyšel, ale následujícího dne jsem byl velmi roztrpčen, když jsem četl zcela něco jiného a když mi byly dány do úst výroky, jich jsem se vůbec neučil, jich jsem vůbec neučinil, a učinití ji nemohl. Zvláště jsem nikdy neřekl, že se činu dopustili bolševici. Nedalo se v tu dobu nic dělat, byla okupace. Za několik dnů jsem byl požádán tiskovým šéfem pro takzvaný protektorát Wolframem von Volmarem, abych o svých zkušenostech přednášel před zástupci, zástupci tisku v Press klubu. Učinil jsem tak, ale opět jen objektivně a po přednášce vytkl jsem dosti ostře zmíněným redaktorům jejich způsob psaní, jak také nyní konstatovala Česká tisková kancelář vys práce ze dne 11. července 1945, kde se to vysvětlovalo. Zdůrazňoval jsem tehdy, že lékař nemá právo dotýkat se viny nebo neviny obviněních, nýbrž podávat věcný posudek spadající do lékařského oboru. Redaktoři poukazovali na cenzuru. V rozhlase jsem vylíčil svou cestu a dojmy z ní a vynechal vůbec úsudek, že mrtvoli polských důstojníků tam leželi tři roky. Německá cenzura mi některé věty škrtla a žádala, abych připsal, že mrtvody byly v Katinském lese pohřbeny určitě před třemi lety. Vyhověl jsem, protože jsem musel, ale slovo určitě jsem vynechal. Deska s přednáškou nalézá se v archivu rozhlasu. Redaktor měsíčníku Přítomnost mě požádal o článek. Článek jsem napsal asi v tom smyslu jako přednášku do rádia. Jinak jsem nikdy na veřejnosti o Katinském případu nemluvil jen svým nejbližším přátelům o jejich vlastenectví a pravém smýšlení nebylo lze pochybovati, jsem naznačil, jak dlouho leželi mrtvoli v Katinském lese. Na třetí otázku, proč jsem podepsal Katinský protokol, jsem odpověděl. Každému z nás bylo jasno, kdybychom protokol, který vypracoval profesor Bůc z Vratislavy a profesor Orsoš z Budapešti nepodepsali, že by se letadlo s námi určitě nebylo vrátilo. Proto také nikdo o věci nedebatoval ani veřejně, ani soukromně, nikdo nepronese žádnou nábytku nebo úchylný názor a já jsem také z tohoto mlčení měl dojem, že každý z komise zná pravý stav věci. My bychom byli museli prohlásiti, že nevěříme výpovědím svědků, který čin kladli na jaro 1940, ale posuzovatí pravdobnůho svědků nepřísluší lékařům nejbrž právníkům. Dále bychom byli nuceni dokazovat, že dokumenty byly podvrženi nebo dokumenty s mladším datem odstraněny, ale to nebylo také naší věcí. My musíme výpovědi světků a dokumentů vzít tak, jak jsou. Mimo to, my jsme nemohli za ty dva dny, co jsme byli v Katinu, přesvědčit se, jak se mrtvoli v tamnější krajině rozkládají. Bylo by to bývalo nutno vykopat i na v Katinu několik mrtvol, o kterých by bylo přesně zjištěno, že leželi v hrobě tři léta a srovnatí nálezy na nich s nálezy našimi, jak to později učinila Ruská komise. O rozkladu mrtvol v hromadných dobe, hrobech Neměli jsme dosti vlastních zkušeností. Za světové války 1914 až 1918 bylo sice provedeno několik exhumací hromadných hrobů, ale ty byly provedeny až za více než tři léta. Mrtvolich v nich byly zetlelé, rozpadlé. Naši situaci vystihly zajisté zcela správně sovětské úřady a proto jest se třeba pokloniti vládě sovětů, která ve své velkomyslnosti nežádala naše potrestání, neboť si byla vědoma toho, že kdo by se byl býval zapochyboval, byl by navždy umlčen. Pravda přece jen zvítězí. Kapitola čtvrtá V době tisku této publikace dne 1. ledna 1946 uveřejnili denní listy Reuterovou zprávu z Moskvy, že jeden z německých důstojníků jménem Dürer který se zodpovídal před Leningradským soudem, doznal, že masakr u Katinu způsobili nacisté a popsal, jak v Katinském lese bylo zastřeleno a zahrabáno 15 až 20 tisíc lidí ve z polských důstojníků a židů. Tak, tady materiál, který jsem nyní četl, končí. Já se ještě podívám, tady, jestli se to dá tady. Ne, tady to je špatně. Tady jsou už potom jenom plánky. Takže z tohoto, co napsal pan profesor, vyplývá zcela jasně, že vraždy v Katyně, dnešní výslovností, nemohly být spáchány už jenom ze stavu mrtvol, oblečení, ale i dopisů v době, kdy na tomto území byli Sověti. Protože potom Sověti museli před německým Wehrmachtem ustoupit a vrátili se tam opět, až začali Němce hnát zpátky do Německa. <těk> Tento, tato publikace byla jednou z indicií, která byla uvedena o katinském masakru v publikaci Bůh synergie. My jsme ve své debatě 22. 7. 2020 z těchto důkazů profesora Hajka vycházeli. Z těchto uvedených důkazů, ale i z dalších, například výslechu a přiznání Němce Dýreho, tak naprosto nechápu, proč období Gorbačova a Jelcina se sovětský svaz za Katyň omlouval. Čekal bych, že se budou snášet důkazy o tom, že rusové Katyň způsobit nemohli. Ale ať už to v Katyni bylo jakkoliv vážení přátelé. Jedno je naprosto zřejmé o všech skutečnostech, historických skutečnostech, které se týkají pozitivně Ruska, Sovětského svazu, ruského národa, jsou v současné době tabu. O Katyni se musí mluvit pouze tak, jak to prohlásil tehdy Josef Goebbels a byl to jeho, jak bylo řečeno v pořadu, zřejmě majstrštyk. Takže naše stíhání o tomto pořadu i z důkazů této publikace, kterou mám k dispozici a použiju ji při soudu, tak vyplývá a z dalších dokumentů, z odtajněných dokumentů z ruské strany vyplývá, že při nejmenším by se otázka katinského masakru Měla probírat renomovanými a skutečně nestranými historiky. Obžalovacím spise je uvedeno, že ani jeden z nás, kteří jsme se toho pořadu, kvůli kterému jsme stíháni, účastnili, nejsme historici. Byli citováni historici, jejichž jména teď uvádět nebudu, kteří jsou plně a stoprocentně poplatní. Současnému režimu, tedy současné vládní koalici a současnému trendu v nahlížení na všechno, co zavání Ruskem. Tito historici, a já osobně pochybuji o jejich morální kvalitě, protože pokud jsou to skutečně historici, tak historik spočívá v tom, že hledá dů, doklady, důkazy, faksimílie a porovnává je a z toho vyvažuje výsledek svého bádání. Tak já osobně, pokud tito historici prokazují ve své výpovědi pro policii, že masakr v Katyni jednoznačně spáchali rusové, že k tomu nahrávají všechny dohledatelné skutečnosti, tak buď v hrdlo lžou, anebo se nechali zastrašit a pravdu neřekli. Abych se přiznal, tak se velmi, ale velmi na tento soudní proces těším. A ještě jedna věc, vážení přátelé, je nutno říci. Vrátím se k případu, který byl nedávno popisován, nedávno popisován v denním tisku, tedy mainstreamovém tisku. Mám na mysli tisk ne papírové noviny, ale na internetu, co jsem se dočetl. A to je, to byl soudní proces s exposlancem za SPD Roznerem, který kdysi ve sněmovně prohlásil, nebo jestli to řekl někde u novinářů, že se jednalo v letech o pseudokoncentrák, a za to byl obžalován. Kvůli stejné věci byl vyšetřován a předsouden i Tomio Kamurak, který ovšem na rozdíl od pana Rosenera umí hovořit, umí argumentovat a zřejmě měl i lepší právníky, protože byl viny sproštěn. Ale je všeobecná praxe v našem soudnictví, bohužel, že, a je to zavedené tak, že v případě, že soud uzná nevinu souzeného, to znamená, že nespáchal trestný čin, za který byl policií a státním zástupcem obviněn, tak znova opakuji, pokud by soud vyslovil sprošťující rozsudek, ten obviněný a souzený by měl právo na veškerou náhradu vynaložených financí, to znamená na právníky, ale nejenom to, měl by právo i na, na ušlou mzdu, kterou, o kterou přišel tím, že musel jezdit na výslechy jak soudu a tak dále, a museli by mít, mu být uhrazeny i cestovní doklady, teda v podstatě cestovní náklady. A to se soudům nelíbí. A proto to řeší současné soudy tak, jako v případě pana Roznera. A znovu opakuji, s panem Roznerem jsem o tom nikdy nemluvil. Nikdy jsem s ním nemluvil o tom. Že mu dali směšnou podmínku dva měsíce na tři měsíce a tím to bylo vyřízeno. Zkrátka on musel být odsouzen i na tuto směšnou podmínku. A to právě z dvou důvodů. Za prvé, byl to opoziční poslanec parlamentu z České republiky a za druhé, pokud by byl sproštěn viny, žádal by na státu náhradu vynaložených financí. A to se soudům nelíbí. A tak já jsem osobně přesvědčen, vážení přátelé, že v tomto případě, kde jsem obviněn a vyslychán už jako obviněný, takže dojde k soudnímu procesu a že budeme odsouzeni, i když zcela nesmyslně, jak vidíte, i podle této publikace, kterou jsem tady četl, k tomu, že nám dají nějakou malou podmínku, aby nám nemuseli <coughs> za prvé přiznat chybu policie, která nás obvinila a vyšetřovala, a za druhé, aby nám nemuseli platit naše náklady je to taktika a systém současné České republice, které jim chtějí zastrašit obyvatelstvo tak, aby se do podobných záležitostí raději nepouštělo, lidově řečeno drželo hubu a krok. Takže to je všechno, co bych asi k tomuto chtěl říct a jenom upozorňuji, že jsem při výseších nepodepsal protokol o Takže o tom hovořím a taky jsem jim to tam řekl, že o tom budu hovořit. Sice mi hrozilo kvůli tomu, hrozilo uvalení do vyšetřovací vazby, ale oni si museli uvědomit, že tím, že by mě zavřeli do vyšetřovací vazby, tak by neumlčeli svobodné rádio, protože by o tom případě, když bych o tom nemohl hovořit já, tak by o tom hovořili naši nebo moji kolegové. Takže asi takhle to je. Co se týče těch dalších tří obvinění, to druhé obvinění je samozřejmě na celý spolek Svobodné rádio a tam mi v podstatě uniká smysl toho obvinění, protože mi to nebylo doručeno, jenom mi to bylo řečeno tou paní šéfovou vyšetřovatelkou, nějakou podplukovnicí, policejním radou, jejíž jméno si nepamatuju, ale ten doklad mi na svobodné rádio nepředali. Nepředali. Asi na to zapomněli při tom výslechu. Takže nevím, skutečně nevím, z čeho je spolek při té druhé žalobě nebo druhém obvinění spolek obviněn. Třetí obvinění je opět na mě osobně, je to kriminálka Brandy s nadlabem, kde mě vyšetřují a vyslýchali kvůli dvěma pořadům s Martinem Kolerem, a bylo tam i data, byly to ty pořady týkající se samozřejmě událostí na Ukrajině. A skladna nám z kriminálky Kladno nám zatím nepřišlo obvinění, ale žádost, abychom kriminálce Kladno zaslali pořad se Soňou Pekovou, jako by si to policajti neuměli stáhnout z našeho archivu, anebo, a nebo já toho nechápu, a nebo jsou tak líní, nechápu to. Takže jsme jim poslali link. A zatím se neozvali. Okamžitě potom, jak se minulý týden ve čtvrtek byl u výslechu v Brandy se nad Labem se svým právníkem, mimochodem skvělým právníkem, Radkem Jiglem, Jilgem, Jilgem a děkuji Ivanu Kratochvílovi, že mě na něj napojil, protože byl naprosto úžasně skvělý, tak jsem volal Martinu Kolerovi a ptal jsem se ho, zdali nedostal také obvinění o šíření nepravd o Ukrajině. Nedostal nic. Když jsem den poté, obdrželi jsme tu výzvu policie Kladno na pořad se Soně pekovou, o němž jsem četl na e-dnes, jak já říkám e článek, rozsáhlý článek o tom, že policie stíhá Soňu Pekovou za její výroky v pořadu Svobodného rádia, které jí umožnilo, aby tyto výroky publice, publikovala mezi veřejnost. Takže je stíhá policie. Takže se ji prosím pěkně v sobotu volal a ani Sonja Peková nedostala žádné předvolání policie. Podle mého právníka a právníka spolku, že zastupuje jak mě osobně, tak Spolek Svobodné rádio, se vůbec nejedná o předmětné činy, ale jedná se vzhledem k mému věku a postavení důchodce o to mě zastrašit, finančně vyčerpat, abych přestal hovořit v rádiu, na Svobodném rádiu, pravdu. Zásluhou vás, našich posluchačů, a za to vám je patří ohromný, ale ohromný dík. Tak máme finanční prostředky, které nejsou zanedbatelné na obhajovu právníka. Takže vám mohu slíbit, že mě neumlčí. Budu dál si zvát hosty, budu dál se ptát na věci, které, na které se ptát nesmíme, jako občané České republiky. A budu se hold vystavovat dalšímu, dalšímu policejnímu teroru. Takže to jsem vám chtěl, vážení přátelé, na závěr této krátké publikace, kterou jsem mimořádně zařadil, když jsem ji dostal teprve teď. A přerušil jsem čtení, pravidelné čtení, knihy Miroslava Ransdorfa. To je mimochodem také zakázaný autor kvůli jeho členství v KSČM o jednom z největších našich, řekl bych, světově prostulých osobností Janu Ámosu Komenskému, o kterém se v našich školách také nehovoří a na rozdíl od mých školních let v základní škole, tedy řekněme deset let po válce, tak bysty s Janem Amosem Komenským jsou dávno a dávno uloženy někde v depozitářích a pomaloučku zapadávají prachem. Protože Jan Amos Komenský byl vlastenec. Kdyby býval odvolal své učení, vzdal se titulu biskupa jednoty bratrské, tak mohl svou vědeckou práci provozovat v českých zemích, které byly tehdy ovládány po bitvě na Bílé hoře Habsburky. Jan Amos Komenský byl hrdý vlastenec a raději odešel do exilu a stal se tím jedním z nejvíc uznávaných osobností, co se týče pedagogiky, ale i vůbec filozofie na světě. A ještě na závěr bych chtěl jenom říct jednu věc o Janu Amosu Komenském. Já jsem kdysi, když jsem ještě pracoval v tištěných novinách, tak jsem. A určitě se to najde pro vás, kteří byste si to chtěli přečíst. Tak v brandýské knihovně Eduarda Petišky tehdy schovávala paní ředitelka té knihovny všechny výtisky novin, kde jsem působil po, po řadu let. A jsou tam i rozhovory. S, se skvělým a tehdy ještě úplně fit Alfredem Strejčkem. A v jednom z těch rozhovorů nám také, jako čtenářům a mně, pan Strejček vyprávěl o tom, že s Rakem, kytaristou Rakem dělali turné po Jižní Americe o s pořadem o Komenském. Alfred Strejček tam četl, pasáže z jeho děl, z jeho spisů, z jeho knih a lidé to poslouchali. A tvrdil, že v Chile byl, myslím, že to bylo ve, v městě Vina, Vina del Mar na 100 tisícovém fotbalovém stadionu, který byl plný mladých lidí, tak tam uprostřed toho stadionu měli postavené pódium s ozdušením, a Štěpán Rak hrál doprovodnou středověkou hudbu. Myslím, že se jmenoval Štěpán. Já na ty jména jsem. jsem já ji zapomínám, ta jména. Ale že se jmenoval Rak, to vím určitě. No a Alfred Slejček vyprávěl, jak tam právě recitoval z paměti ty jeho díla. A teď si představte, vážení přátelé, že. Těch 100 tisíc převážně mladých lidí, studentů z celého Chile, které se, kteří se tam sjížděli, když tam byla závěrečná pasáž, Alfred domluvil text a kytarista Rak dohrával tu svoji středověkou muziku, tak se 100 tisíc lidí jako jeden muž postavilo a vzdalo čest jedné z největších světových osobností v oblasti školství Janu Ámosi Komenskému. Pan Alfred Strejček mi říkal, že nikdy se nikde s podobnou reakcí a s podobným zájmem nesetkal. Je to rozdíl mezi tím, co se o Janu Ámosu Komenském učí v dnešních školách. Je to ohromný rozdíl, že se o něm naprosto vůbec nepíše. Ani když má výročí narození, ani když má výročí odchodu do exilu, ani když má výročí úmrtí. Vůbec se o něm nemluví, nepíše, jako by nebyl. A to je rozdíl v demokratickém přístupu k informacím obyvatel. A naposledy řeknu ještě jednu věc, vážení přátelé, no ještě předposlední. Každý národ, který nectí a nezná svou historii, je nucen si ji prožít znovu. Je to citát někoho známého a já nevím, kdo to řekl. To je jedna věc. My zapomínáme a jsme vedeni úmyslně zapomínat historii národa žijícího v té naší české kotlině a na moravských a sleských, sleských e, územích, abychom zapomněli na své hrdé dějiny, abychom zapomněli na své velké syny našeho národa a tím pádem si budeme muset tu neblahou situaci prožít znovu. Poslední v podstatě diktatura trvala 40 let. Předposlední naštěstí trvala jenom 6 let. Ale já jsem minulý týden zjistil, já jsem celá léta dlouho tvrdil, že za protektorátu Bémen und Meren bylo v Němci vyvražděno 360 tisíc lidí. Já jsem se minulý týden v nějakých dokumentech do, do, dospěl a našel jsem údaj, že to bylo dokonce 365 tisíc lidí. A když k tomu připočítáme dalších 21 tisíc lidí, kteří zemřeli na následky mučení koncentračních táborů a, a zranění různých a nemocí, které nebyly léčeny, a byli třeba ve vězení ty lidi, tak to bylo dalších 21 tisíc. Tak dnešní současní největší přátelé nám před 80 lety, v podstatě konec války byl před 75 lety, tak nám tady vybili téměř 400 tisíc lidí. A já se ptám všech, kteří nyní se kamarádi, se sudeťáky, kamarádí se z potomky nacistů. Ale jsou to. Je ten fašismus a nacismus, je tam pořád. To jim nevadí. Téměř 400 tisíc obětí nevinných lidí. Zapomněli jsme svou historii. A já se moc a moc obávám, že si ji budeme muset prožít znovu. Ta a ještě jednu věc jsem vám chtěl říci. Podle informací od našich techniků by dnes, nejpozději zítra dopoledne, mělo být dokončeno přesměrování stránek svobodného rádia na to zahraniční doménu, abychom nebyli závislí na té doméně CZ nebo na té koncovce CZ a měly by se stránky obnovit se stoprocentní účinností, to znamená, že budou takové, jako byly. A pokud mě informace neklamaly, tak by se z toho z toho CZ, z té koncovky, kdybyste se tam přihlásili, tak se to automaticky převede do toho kom, nebo jaký to tam vlastně bude, já tomu moc nerozumím. Ale ta informace, kterou jsem dnes dostal, byla, že zítra snad by už měly stránky fungovat normálně. A já bych si to moc přál. A ještě jednu jeden fakt musím říci, že právě proto, že tady několik dní se to předělávalo a byly tam nějaké problémy, někdy ně, ně, se tam objevilo další řada problémů, jako každý, když se předělávají ty stránky, vzpomeňte si jenom, jak dlouho to předělávali, eh, předělával Hájku v protiprout nebo eh, Nová republika Ivana Davida, tak eh, jsme nemohli dopisovat přišlé peníze od vás které, kterými přispíváte na chod rádia a na obhaju pro právníky. Já vám za to moc díkuju a jak jakmile stránky budou, budou opět plně účinné, tak peníze, které v tomto období došly, tam budou samozřejmě okamžitě dopsány. Teď to nejde, ale taky i pro vás se tam znova objeví číslo účtu Svobodného rádia. Takže ještě jednou děkuji vám všem za příspěvky na jak na chod rádia, tak na... Protože ono to předělání také nebylo nějak, nějak levné. To znáte, kdo děláte sajťáky. Tak e, i na chod rádia a na obhajobu spolku i mě osobně. Ještě jednou moc krát děkuju. A vážení přátelé, teď si do 18. hodiny pustíme, pustíme pár písniček. A já potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia, abych se vrátil sem před mikrofon do studia beta s Josefem Skálou, kandidátem KSČM na prezidenta republiky, a budeme se bavit o, o povstání pravském, o osvobození a vůbec o těchto významných dnech o kterých se dnes téměř nepsalo a nemluvilo. Takže to bude od 19. hodiny. Já se s vámi loučím a budu se těšit 19 hodin opět naslyšenou.